Díky. Hlavně klídek, jo. Jo. To je 10, 5. To bylo 10 asi, ne? Jo, to bylo 10, no. Teď 5, 4, 3, 2, 1. Teď 100 levá 1 vnitřkem, za ní 30 pravá 1, za pravou 1, 40 brzdy levá 4 vnitřkem. 40 brzdy levá 4 vnitřkem. Každopádně tohle není 40, že jo? 100 pravá 1 kope, 100 pravá 1 kope, do levý 1 kope vnitřkem, 80 levá 1, za ní 80 pravá 1 vnitřkem kope, 40 brzdy retardér zleva. 40 levá 3 vnitřkem, levá 3 vnitřkem, do pravý 34 šoto, obrubník na vnitřku. Obrubník na vnitřku, 80 brzdy retardér zprava klouže. 80 brzdy retardér zprava klouže. 60 brzdy levá 4 do pravý 4 šoto. 30 levá 1, 30 levá 1 do pravý 1, zase do pravý 1, za pravou 1 120, levá 23 táhlá vnitřkem, levá 23 táhlá vnitřkem, 60 brzdy pravá 34 vnitřkem, brzdy pravá 34 vnitřkem. Full 250, tady to vytáhnu. Full 250, 250 brzdy levá 34 vnitřkem, do pravý 34 vnitřkem. Brzdy, levá 34 vnitřkem, do pravý 34 vnitřkem, do pravý 30 brzdy levá 4 obrubník, brzdy levá 4 obrubník. 120, pravá 12, 120 pravá 12 obrubník, za ní 120, brzdy levá 3 vnitřkem, 120 brzdy levá 3 vnitřkem, za ní 30 pravá 3 vnitřkem, 30 pravá 3 vnitřkem, za ní 30 levá 3 obrubník, 30 levá 3 obrubník, za ní 30 pravá 23 vnitřkem táhlá, pravá 23 vnitřkem táhlá, do levý 12 rozbitý, do levý 12 rozbitý, do pravý 3 vnitřkem, 30 levá 12 vnitřkem, do pravý 23 rozbitý, do pravý 23 rozbitý. Full, 50 pravá 1, 100 levá 1 vnitřkem, za ní 30 brzdy pravá 23 rozbitý, brzdy pravá 23 rozbitý. 50 brzdy pravá 34 rozbitý, do levý 1, do levý 1. 60 levá 23 vnitřkem a za ní 80 levá 1 vnitřkem, za ní 30 pravá 1, za ní 30 levá 2 vnitřkem, utahuje do 3 most kope. 30 pravá 34 vnitřkem, 30 pravá 34 vnitřkem, za ní 50 brzdy levá 34 vnitřkem, 50 brzdy levá 34 vnitřkem, 80 pravá 2 vnitřkem, 80 pravá 2 vnitřkem, do levý 23 vnitřkem kope, 100 pravá 12 a za ní 50 brzdy levá 3 vnitřkem šoto, 50 brzdy levá 3 vnitřkem šoto, 30 levá 1, 30 levá 1, 80 brzdy pravá 34, brzdy pravá 34, 250, 250, brzdy levá 34, pozor šoto. Už ani nebudu říkat u výjezdu, ty vole. Já už bych brzdil ty vole tady nikde. Brzdi. 80, pravá 3 vnitřkem. Pravá 3 vnitřkem. Pravá 3 vnitřkem. Full 120. 120 levá 1, počkej, tady je to mokrý. Opatrně. Levá 1 vnitřkem. A za ní 150 brzdy retardér zprava. 30 levá 1. Voda. 30 pravá 34 nese vnitřkem. Pravá 34 nese vnitřkem. 50 levá 3.
50 levá 3, levá 3, 30 levá 23, levá 23 vnitřkem, 100 pravá 23 vnitřkem, 100 pravá 23 vnitřkem a za ní 50 brzdy pravá 3 vnitřkem. Brzdy pravá 3 vnitřkem. Tady už bude cíl. Levá 23, Počkej, tak tady si rozbije do škole. cíl. Ale jsme směli, ne, Marte? Počkej, tak tam to klouzalo strašně. Tady půjde. Ty krávo, ty krávo. Ale já si na teďko sral fest.